Čau, já jsem Sneček 11 GameKeeper.cz a já vás vítám již u 14. letsplaye na mise ze hry GTA 4, neboli Grand Theft Auto 4, neboli 4. OK. Tak jdeme na to. A jinak toto video je buď poslední nebo předposlední, nevím kolik videí dneska natočím, ale každopádně zítra si jdu koupit konečně střihovou kartu. Už ji mám objednanou, zítra ji tam budu mít, takže už si ji jenom vyzvednu. A na to se hrozně těším, určitě taky, protože pak prostě žádný, že by se videa sekaly vůbec. Prostě úplně plynulo, úplně chill. Na to se fakt hodně těším. Tak jo. Vezmeme si tohle šedýho kometa teďkon a jedeme. To bude pak opravdu luxus, to se fakt hrozně těším. A navíc s tou nahrávací kartou, když bych náhodou měl někdy nějakou konzoli časem, třeba Xbox, tak bych z toho mohl klidně natáčet let's play taky. Tak, uděláme teďka jenom misi pro Dwayna, takže si tam zajedem. Jedem. Man, čus man. Jak nevím, jak to budu komentovat třeba, protože já jsem trochu už unavený z tělocviku, protože jsem právě se vrátil z odpoledky. Jojo. A v tělocviku jsem trošku unavený, ale... jiná barva. Ale tak doufejme, že to nebude mít moc vliv na moje komentování. Okej. Šlápnem na to. Jo, trošku jsem si to potřeboval, to nevadí, že jo. Tak by to taky vadilo. Jinak na tu nahrávací kartu, teda já říkám nahrávací kartu, ona je to střihová karta, tak na tu střihovou kartu 100% natočím unboxing. Který uvidíte na našem GameKeepers.cz kanále. Tam budu i ukazovat svůj komp zevnitř, jak to tam budu dávat a všechno. Opravdu se na to těším. Tak, jasně, zajdem si tam. Čekat, máme moc auto tam tady daleko. Zajdem dál. Že ten strom tady nebyl. Ale se to trošku pomalý načítá. Protože jak tady je zaplý nahrávání, protože jak si ten Rage Engine načítá, nebo prostě když je využitý hodně procesor, tak nenačítá objekty, což je trošku blbý, ale to taky zmizí s tou střihovou kartou. Dwayne? Čus. Not much. How are you doing? Done. Proč, kámo, když jsi v čelu? To vydrží, zvládně to, kámo. Prison was easy compared to this shit. I'm sure it was. Fuck it, man. Fuck it all. I mean, I used to have everything. I used to run uptown. Bohan, all that shit. Now I ain't shit. Hey, let's get it back. Nah. Can't, man. I ain't got the energy no more. Tak jí získaj, kámo. Too many fucking times. I mean, there's bitches everywhere. Well, I'll do it. For you, I mean. Nah. Fuck that. Come on, man. Stop being so miserable. What did you lose? Shit, man. This club. I'm talking a real gentleman. Yeah. It's called the Triangle Club on Drill Street in Bohan. I'm talking real class, you know what I'm saying? But when I went down, some fucking gangsters came and took it. Well, I'll clean out the squatters for you. No problem. Man, you the real deal. I owe you. Big time. But we'll talk about that later. Man, you the truth. OK, jdeme to získat zpátky. Jo. Auto nám tu zůstalo, takže chill. Kamu ty dveře si mohl zavřít, a tak to nevadí. Šlápneme na to. Hele. Teď to mám trošku odřený, jo? No, tak mohl jsem je trošku jako naopak, ale tak to nevadí. Jsme si trošku prodloužili cestu, ale... Hele, já vám kašlu na ty jednosti. Proč nevedou takhle, jo? Já prostě jedu tudy, jo?
Jo, aha, já už vím, jak to myslím, že oni chtějí. Jo, jasně, oni chtějí, abych najel na tu dálnici. Ok, počkej! Kam já jsem se nějak dostal do smyku, nebo co jsem najel na ty odpadky, jsem že asi dostal do těch kol, nebo co? Se to nějak zablokovalo. Jo, oh, takový škrábance. No jasně, ještě další si tam přidám, vidět, jo, proč ne, že jo, to nevadí. Kdyby taky to vadilo, že jo. Není na to mít škrábance na autě, že jo. Ale jo, já tam jenom poškrábaný trochu. Kámo, chill, buď v chillu. To nevadí. Buď jdeš v chillu, teď to bude v chillu. Ne. No, já jsem ti chtěl urazit dveře, tak nic. Tak to jsem nestihl. Nevadí. Oh, zlatý. Červený. A my si necháme to svoje. Zatím. Až to zničíme, tak si vezmem další. Pokud tady zrovna někde nějaký bude teda. Jo, komet. Komet. Docela moje oblíbené auto v GTA 4. O, oh, Brucey, ok. Ani nepočkal, až se s ním Brucey rozloučí. Nevadí. Aha, jdeme to získat zpátky. Jsme tu. Zaparkujeme si tady hezký auto říkám. Hezky. Takhle přesně. Přesně tak. Čus mám. Jasně. Zabij 3 manažery, OK. Sejme manažery. Dobře, tak si poslechneme rozhovory. Jose, man. He's in the back, but he don't want to be troubled. You know how he needs to concentrate when he's counting up that money. Dobře, jeden je tam vzadu. Poslechneme si další rozhovory. Baví se tady o něčem? Ne, jo. Tak se tady podíváme aspoň trochu. Libovka. Ok, jdeme dělat práci. Tak my jsme vlastně měli sejmout, co? Nepřeji si být rušený. Chill. Proč se pokoušej utéct? Chill. No. Kde? On byl za mnou, to jsem nevěděl. Nebo jako věděl, ale nevěděl jako. Blbý. To je moje AKčko. Super. No dobře, malý fail. Trošku nám sebrali nějaký prachy, ale tak to nevadí. No jasně. Dobře, že tam vždycky přijde ta opakovací zpráva, protože nám to ušetří dost práci. A teď už nemáme svůj komet. No jo, no co se dá dělat? Co se dá dělat? Tak si počkej na mě. Počkej. No to jo. Dělej. Ty nebudeš poslouchat, jo? OK. Jo, to byla dobrá trefa. To jsem dobře trefil. Přesně do hlavy. Pryč odsaď, no, přesně. A počkat, prachy, ty si si vezmem. Kolik mám se, tyjo, to tak to má docela dost, jako. Jsem to hezky prostřelil, ne? Klápnem na to pořádně. Jo, odbočit. Tam můžem vlastně věc, co?
Obavka. Nemůžem? To je zavřený Klakimbel, ne? Jo, asi jo, to je zavřený. To se ani nedá vyjít. Vejít, nevýjít, vejít. Vít, kámo, co to je? Vít, jako vít, jako vít. Jako vít, jako vít, jako vít. Co to melu, kámo? Ohohoho. Změna plánu. Jsem hasič. Čus, čus lidi. Já si půjčím auto, jo? Nevadí, že jo? No, teď jo. A ne, proč se mi to zamkli? Jaký mi to úplně jedno. Voda! Sprška nikomu neuškodí. Víte, je to jenom voda. Vás chtěl jenom zalejt trochu. A Poldové hned po mně, tady jenom stříkám vodu, tak tady mají ulice, no a co jako? Si by to tady potřebovalo trochu umejt. Au! Oh. Jo, kámo, teď to bude úplně luxus. Teď si ještě, ohohohoho. Teď si ještě dát, tak, zpomalený pohled a uvidíme, jak to půjde. Ještě do protivky to bude ještě lepší. Juuu. Libovka. Teď ještě přitom střílet vodu, ohoho. Až tak je to vychytaný. To je luxus. Toho odtlačíme, no, teď jo. Ou, kámo, to je libovka, ten zpomalený pohled, úplně. Úplně luxus. Jsou v chillu? Asi ne, co? Tak na to ještě šlápni, se jímám ještě tohle. No, teď jo, teďkon si přejedem rychle do protisměru a teďkon zpomalený záběr. Ou, mohli to dát jako trochu blíž, ale tak nevadí. No, dyť jo. Ohohoho. Ou. Ou. To jsme trošku převrátili, co? Malinko. Ten asi není v chillu. Zapneme si sirén. Kecám. Necháme si ji vyplout, protože to je potom lepší. Ou. To se mi líbí, jak je to zpomalený. No tak, zrovna. No, jasně. Jiný záběr. Ohoho. Ty krása. Čum, jak se zakryl. Ty kráso, co, že jsme docela jako dost. A to jsme už unikli policajtu, no. Jim to asi nevadí. No tak, policajty nesrazíme. Mohli jsme to auto před ním a oni by to potom do ní narazili. A to už by bylo v podstatě na nás. No tak. No tak, jak si jiný pohled. No, dobře. Rozjedem se pořád. Oh, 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 oh. Jo, ty krása. To je libový tohle. Možná někdy natočím nějaký video takový jako střih různých srážek. To bych mohl. Jako nekomentovaný, jenom že tam takhle udělám vždycky srážku nějakou zpomalenou, pak to se stříhám do těch nejlepších a do nějakého takového videa delšího. Nebo jenom srážky. Já jsem měl odločit, jo? Co? Oh, ten zpomalený záběr se mi fakt líbí. To je úplně luxusní. Vlastně. No jasně, tak to nebylo moc dobrý. Už se nám z toho čoudí, cože? Je vždycky taky libový kamery, oni to mají fakt už asi jako jakoby naprogramovaný, kam se má ta kamera vždycky umístit. Že jsou vždycky umístěny tak libově. Ou. Oh. Luxus taky. Tak teď ho sejmem hezky, teď ho sejmem krásně. Jak letí. Kamo, my máme zabočit, co? To jsme nevychytali. Ouh, jak tam letěli do sebe. Kam jede ten taxík? Počkej! Počkej! Zase do něj, kámo. Ty kráso. Se z něj už čoudí, ne? Nebo ne? No teda jako z nás určitě, ale jako z toho taxíku, že by se mohlo už čoudit. Hej, jo, úplně sejmeme úplně toho taxíka. Počkat, nám už to nějak nejede. Nemůžeme sami sebe uhasit? Bych chtěl další hasičské auto, aby jsme uhasili sami sebe. To už nepojede, jo? No tak. Počkat, ono už to naskočilo, ne? Já mám takový dojem. No tak ne, vem si taxík. Všichni... Oh, tak budeme mít vzadu... pasažéra.
který je na tom velmi dobře. Ten je v chillu určitě, že jo? A vypadá, že je na tom v chillu. Ten taxík jsme sejmuli a teď si vezmeme. Oh, proč tam leží? Jsme ho tam asi vyhodili, co? Se máme jet a musíme... Jo, počkat. Co to melu, kámo? Se máme jet? Vždyť jo? Tak tam jedem asi, ne? No, vždyť jo. Kámo, kam letíš? No, vždyť jo. Já jsem chtěl vyskočit, ale jsme si ubrali život, takže radši ne. Necháme si to tady. Vždyť jo. Čus, man. No, vždyť jo. Když slechneme zase rozhovor, to bychom sice nemuseli, ale... Jasně. Tak teď si musím dát ale víc bacha. Možná bychom si měli vzít nějakou nepřesilnou vestu. Trošku si to tady obhlídneme. Poslechneme si tady rozhovor ještě. Asi tady není. No, my se nebaví. Mají tady někde nějakou neprůstřelnou vestu? Oh, dobře, tak jsme zaštili i druhýho. A kde je třetí? To bude někde tadyhle mezi nima. To bude tenhle, ne? Tenhle? Kdyby? Nevím, já prostě ho sejmu tam. Tohle prostě sejmu, vždyť jo. No, vždyť jo. Je to prorazit? Ne. Oh, kámo, to jsem si dovolil moc. Cože? To už ti došly náboje, to jsi to musel zahodit? Ne. Nebovka? Jo, oni unikají, co? Měl radši za nima jít. Dělej. Kámo, to je blbý, musíme se krejt. Teď jo. Jebovka jednou jsme sejmuli. Musíme sejmout ještě toho druhého. Kámo. Jo, ručně jo. Typ na mě půjdeš ručně. Kámo, co jsem myslej? Jasně. Teď máme radši všechny. Určitě. Jo, ty nám je taky. Kámo, ty jsi sejmul, to jsi nemusel. Kde je? Jasně, určitě. Kde je? Kde je? Jo, takhle. Dělej, oh, ještě, že tu máme tohle auto. Ne, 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 jestli, nemyslete na to ani, ani na to nemyslete. Dobrý. My máme, no, ale jako jsme docela na tom dobře. Oh, ale my máme vlastně taky luxusní auto, kámo, tak to si necháme. Sejmem, sejmem, sejmem. Ne, jestli mě sejmou. No, pneumatiku, když jo. Pneumatiky všechny chytnem. Kam ty na tom nejsem moc dobře. Ou, oh, se trošku... Livovka. No, tak jsme to vychytali. A máme hezký auto. A poldové po nás nejdou, jo. Kámo, tak tohle auto si hned dáme sem z domů. Jsme odsaď i kousek. A hned zavoláme Dwayneovi. Nobody's gonna be partying up in your club anymore. Playboy ain't gonna be happy. What do you mean? He still did business with the gang since it took over. So that they fuck me, they fucked, right? Playboy's gonna feel that shit. Sure thing, man. Oh. To je libový tohle auto, ale. Ano, oh, trošku zničený, ale tak to nevadí. Čo tak tady určitě zase budou všech, jako plno prostě těch našich aut. To, co prostě zřídíme, jak tady budou několikrát teďko. Tak ne, no.
Ale tady máme docela luxusní auta teda. OK, tak si tady vezmeme teďko něco jiného, tam ty si necháme na někdy jindy. Nějaký slavnostní příležitosti. Teď si vezmeme třeba tohle. No, teď jo. Ne, počkej, policie. No. Vždyť jsem to ani nerozbil, jsem to jenom zkusil, že to je otevřený. Kámo, to jsou zase lagy tohle. Na. Já bych měl zdrhat, co? Tak dělej. Libovka, a jeď. A máme další tohle auto. Konkuete man. To je libový auto tohle, fakt. Luxus. Tak. A uděláme si pro Pekýho. Becky McClary. Jo. Bacha kámo, víš co, jako bacha. Chill. Děky kámo. Myslím si, že to nechám takhle bez povšimnutí určitě. Nikdo to neviděl. Vůbec nikdo si to nevšim a nikdo to neviděl. Vlastně, poškrábem auto, jasně. Tak jo, poškrábem auto. Ještě si to víc poškrábej. Pořádně. Červený. Brzdím. To zaplatíme. No, teď jo. Díky, kámo. Brusy, jo. Ne, nikam s tebou nejdu. A my jsme teďka blízko, co? Tak jo. Tak jo, tak půjdem zkusím. Počkej. Tam jo. OK. Ale ne. My uděláme teďko misi. Ale pak si s ním zajedem někam. Takhle s těma helikoptérama, víš co? Jestli se to stihne, což pochybuju, ale teď prostě uděláme tu misi. Zajdem sem tak. Harboring Grooch. All I'm saying is that we'll all be judged in the end. All of your brothers. And you, Patrick. And you, Kate. Who's gonna judge Kate? What would she win if they did, Virgin of the Year? Yeah. I'm thinking maybe you can catch VD for both Fuck of us, you, Patrick. Katie. Language. Sorry, Ma. Yeah. Oh, there he is, Mr. Fucking Crazy Man. You want a beer? No. Good, because I ain't fucking got none. Very funny. Maybe if being a drunkard doesn't work out, you can be a comedian. Fuck off. And you, Kate, fuck off out of here. But aren't you going to introduce us? Sure. This is Nico, some drug dealing to fucking degenerate from some armpit in Eastern Europe. That's my ma. Nice to meet you. Hi. And this is my sister. Lovely lass, scared to bits of life. And fucking off out of here right now before I throw a fucking bottle at her. Patrick. Nice to meet you. Likewise. See you around. Bye. What a girl. I think she likes you. Word to the wise, though. She don't put out, which is convenient, because if she did, I'd have to kill you. Bro. Good lad. You got any drugs on you, boy? No. Shit. Well, probably a good thing. We got some business to take care of. Come on. Dobře, jdem tam na to. Jdeme na to. Tak jo. Kámo, nám zmizelo auto? Ne, máme ho tady. Jedem tímhle, víš co? To bude lepší. Sice je to trošku zničený, ale ona je to libovka i tak. Konkuete. Chill.
But we don't know what it is that they're bringing in exactly. Hola. All we know is that it's worth a dollar or two. My brother Joe had word about it through this Italian Ray Pacino. He gave us the heads up in exchange for a cut of the haul. What makes you think that the information is legit? First off, I don't trust this guinea for a second. We wouldn't be working for him if our family still had the same status it did back in the day. But that's another story. Am I going to hear this story? Anyone who hangs around my family hears about the old days. Mírně, ale to přestane samozřejmě. Ray Pacino's a slimy motherfucker. The one thing you can rely on him for is greed. Ono možná u ty GTA 4 to může být způsobený tím, že on ten frap se dost náročný a pak ono už to nestíhá jakoby načítat tu krajinu, takže když pojedeme někam dál, tak potom to prostě není načítaná ta krajina, ale potřebuje ten výkon na načítání té krajiny a pak se to laguje, no. Samozřejmě se střílovou kartou, to už bude v chillu. To se odřem trochu, malinko. Říkám, že to odřem, ne. Vím, že teď je to trošku blbý. Tenhle most je úplně debilní. No jako on je dobrý, ale když ty řidiči na něm jsou úplně debilní. Protože oni prostě neumí řídit, ne že to je já uměl to je řídit, ale on prostě je tam na pravý straně místo toho, aby mě uměl. Ale mám restartnout nahrávání nebo ne? Ono by to mohlo pomoct. Ale třeba to za chvilku přestane, ono to... Někdy nevím, jestli je lepší restartovat nahrávání nebo počkat, že to třeba přestane. Že někdy to i jenom počkat pomůže a pak už to třeba vůbec nelaguje. No. Vidíte. Teď to přestalo. Jo. Tak to z tohohle auta už moc nezbyde. Bacha lidi. Jedem. Jo, trošku jsme odbočili blbě, no to nevadí. Kufr si tam nese, jo. Dobře, tak pojedeme znova doleva. Šlápem na to. Jsme si mohli zajít do Painsley. Kamo, to auto nám už moc dlouho nevydrží, co? Vyskoč. Nechcípej. Ty vole. Tak asi vyskočím, když vidím, že to hoří, ne? Ach jo. To jsou nápady. Zůstat v hořícím autě, jo. Dobře, tak si vezmu tohle. Já pojedu tvým, víš co, ne, jestli to je teda tvoje, ale vzhledem k tomu, že to stojí před tvým barákem, tak si myslím, že to asi tvoje bude. Já se tady potřebuji otočit, víš co, já mám takový dlouhý auto docela. Jeden, dělaj. Pořádně nám to šlápneme a budeme tam za chvilku. I keep forgetting you're not from here. Something smelling fishy means that it ain't quite right. Ew. So this shipment smelling fishy means that it ain't gonna be what they say. Bacha, víš. But if it's going to the fish market, auto, jako jsem řídil, teda jako řídím. Kamo, já nějak posledně, asi nějak prostě nemám v těch rukách pořádně, nebo co, že se neumím pořádně vyjebat. Nebo aspoň teďkon prostě v tomhle díle. Anyways, I was in Algonquin last night partying with some sweet college chicks. Yes? You should come along next time. Really? Sure. Guy like you, you'd have a good time. Unless you're hoping to see me sis again. If that's what's going through your brain, then we got ourselves a problem. Oh yeah? The problem's that you'll be letting yourself in for a lifetime without getting action. And I know what happens to a man when he ain't getting it. A jasně, už jedna pořádně taky, že jo? To ví, co tady dělali zase. I do and I don't, if you know what I mean. Yeah. If you know what I mean. Brzda, pozor, no, si myslím, možná se trošku vylekal, trošku zničení světla, malinko, kamo tady ne, víš, proč jeden tak složitě zbytečně, to nevadí. Jo, tady nic si někde chcípnul před tím, protože se nezvládl vyskočit z hořícího auta. Saving someone's life has got to count for something in this fucked up age we live in. It depends on the life, I guess. Tell you what, I'll snort a load of rails,
Nejsou tady někdo, není tady někdo občerstvení, že bych si trošku najedl. Že ono, já na to nejsem úplně nejlíp. Asi ne, no tak to risknem. Jou, to jsme hezky zastavili. Jo, já už možná vím. Jo, jasný, tak teď jo. Follow, peký, okej. Máme odstřelovačku, jo, máme chill. Jak běží, tyjo. Kam běžíš, kámo? O, sem, jo, okej. Na střechu, okej. Kdo říká, že ty budeš první? A, teď jo. Okej. Na to můžeš vylézt, víš co? Ale tak takhle je to možná jistější. A nebo esko, víš co? To je taky možnost. No, teď jo. No jasně. Jsem tam vylezl by bez tvý pomoci, víš co? Jsme tady. Tak co? Ale nemusíš být skrčený. Ale tak dobře, když myslíš. Kamu, tak na tohle nám asi nebude stačit tolik života, kolik máme. Ale tak to zkusíme. To máme černou asi, co? See those boxes on the back of the boat? They must be bringing clone meds. Meds? Yeah, stuff that'll stop housewives cutting their wrists and make their husbands get wood. Meds. Molly, sedatives, antidepressants, meds. Okay, how do we do it? We'll wait until the truck is loaded, then we'll take it. Simple as that. Oh, the girl, I'm just in the while you're down on the ground cleaning up. These better be some good fucking pills. The housewives better be grateful. Okay. Steel track. No, jednoduchý. Ale my je odstřelat nejdy budeme odstřelat trošku. Oh. Všechny odstřelíme. No, teď jo. Je tu ještě někdo? Tady jsem ještě někdo viděl. Proběhnout. Jsem schoval? Jo, tady jich je ještě ty plno. No, teď jo. No, teď jo. No, teď jo. Kamo, to bylo trošku vedle. Ale to bylo jako, prostě jako blbý, že? No, sejmem. Chill. Ještě jsou tady někde, a tady je. Sejmu taky. To je libovka, je takhle odstřelovat odsaď všechny. Já si budu muset ale víc, vícem. Je tam někdo, aby byl vidět? Ha. Libovka. No, teď jo. No, teď jo. Je tu ještě někdo? Ještě tam je jeden. Minimálně, no, tady ještě jeden. Libovka, ještě tam to bychom mohli odsaď sejmout. Budeme se muset trošku akorát posunout. Ještě trochu. A nesladím to. Libovka, ještě někdo od tady je? Jo, tady seš. Jo, Libovka. Je tu ještě někdo? Já předpokládám, že už tady nikdo není. Aspoň to tak nevypadá. Tak bychom mohli jít dolů. Já mám dojem, že tam ještě někdo bude čekat, tak já si přichystám do ruky. Tohle, tak. Dobře, půjdem dolů. No jasně, tudy, že jo. Má měli u sebe AKčka, jestli jo, tak bych si mohl vzít nějakou munici. Kamo, hej, cože? To si děláte ze mě srandu. To jsem nečekal. Sejmu, mohl bych se trošku krejt. Je tu ještě někdo? Už asi ne, co? Jo, tady jsi to. Tady jsi to, jo, tady jsi ty, jo. Ještě jeden tady je, protože tady řeval někde. Nejspíš. No radši sejmu. Na druhé straně bude určitě. No, když to říkám. Jo, víc jich tady ještě dokonce.
No, teď jo. No, teď jo. No, teď jo. Spadíme hezky do náruče. Tak, tadyhle někdy byl ještě někde nějaký. Co máš u sebe? Jo, to mě asi náboje do toho, co mám. Aha. Aspoň bude víc nábojů. Se vždycky hodí. Náboje se vždycky hodí. Jo, tady ještě si jo. Jo, ty už asi nejsem na tom dobře. Tak bude lékárnička, ne? Jak to tak znám. No, teď to říkám. Kdo to řval? Kdo se hýbe ještě? Ty? No, tak já tě nechám. Ale nevím, jestli tady ti někdo pomůže. Dobře, naskočíme sem. Dělej, naskoč. Naskoč! Tak. Peky, kde jsi? Dělej. Mám takový dojem, že po nás ještě někdo půjde. Autama. No, nás budou určitě sledovat. Westminster, jo. OK. Go to Loka. Dobře, jeden tam. No, taky to chvíli asi. Kam jsi chtěla? To nevadí, jo. Chtěl se jíme jenom řidiče. Ale bacha, ale před náma jsou taky auta, víš co. Jasně. Bude chill. Ale jo, do nás takhle najdeš, jo. To nebylo moc inteligentní, hele, takhle tím náklad. Tímhle fakt náklad jak neto. Nezastavíš. No dobře, tak jo. Zahodíme. Nikdo za náma nejde. Wow. On vybouchl bez toho. Ehem. Pohrajem si trošku víc granátama. To přestane, že jo. Ale, hele, to vážně přestane, víš co. Ale jako fakt, já to myslím vážně, že to přestane. Ale jako fakt. Fakt to přestane. Vážně. No tak. Vážně to přestane. Ale fakt, jo, jako jo. Makej. Hele, tohle je jeden z posledních dílů, nebo možná úplně poslední, no, spíš takový buď poslední nebo předposlední díl, co vůbec nahrávám Frapsem, možná i kdy v životě, takže jako bys mě Frapsem nemusel zklamat, teďkon aspoň. Jak tady není načtena ta krajina. Šlápni na to. A oh, teď jo, že jo. Ajajajaj, wow, už jo. Tak ne. Ale fakt to připadá jako, že to je, ale já nevím. Vytížený hard disk není podle mě moc nějak. Teda vytížený procesor moc není, myslím, že. Možná, že to je hard diskem. Já stejně asi si někdy časem koupím, možná i někdy velmi brzo SSD disk, protože to mi asi dost stoupne jako rychlost celkově systému a tak. SSDčka, to bude zase s něčem jiným. S SSDčkama, jasně, s SSDčkem. Já tam tady budu mít jenom jeden SSD disk. Ale to bych samozřejmě taky natočil unboxing, ale to už je z nějaký další dálný budoucnosti. Kamo. Jo, už jsme tady. A už to vypadá, že to je snad chill. Oh, auto elektronik. Číslo, ale tady je dané číslo, tak to zavoláme. Takže 699 555 1125. OK, zavoláme. Tak se nevím, jestli to někdo zvedne. Nikdo to nezvedá, jo. To je podraz tohle.
nezvedají svoje vlastní telefonní číslo. Asi mají volno. Nebo krachli už. Čus. Stuff all in there. Sure is. All safe and sound. Whole truckload of it. A lot of wives and mistresses are gonna be happy when their men get a hold of those, huh? Whole city's gonna be hard in a few days' time. Who's this? That's my boy Nico. He's an absolute savior. Couldn't have done it without him. Nico, come over here. Juice man. You work for these Mick bastards. Fuck it, Kenny. I work for whoever's paying. I might give you a call sometime. Get in, Packy. Hey, I'll catch you around, man. No, jak na to šlápl, jak zapískali pneumatiky. OK. Man. Sejmem. Tady jsou policajti někde? Ne, nejsou. Počkat, tady jsou policajti. Oh! Až vede jdou. Oh, kámo, tohle chci. Ne, tohle vedle. To byl blbej nápad, to byl hodně blbej nápad. Ale já to auto prostě chci. Já to chci. Si myslím, kámo. Libovka. Jsem říkal, že to chci. Na co jako? Běžte pryč, odsaď. Granáty. Oh, už na mě tady jeepy, jo, nebo taky hamary, nebo co to je, kámo. SUVčka, jo, všechno tyhle ctity. Co? Na ní, přesně. No tak. Tak dobře, tak to budem držet díl. No, jeď. Lil. Tak jeď. Ještě díl. Au. To je libový auto tohle, to je úplně luxusní. Jo. Kámo, to bylo docela luxus. Jo, makej. Tak to bylo docela taky luxus. Jo, co děláš, kámo? No tak. Ne. Tak to bylo hodně blbý. Ne. To bylo hodně blbý. Teď mě ještě přejede hlavu. Dělej. Makej. Pryč odsaď. To byl velmi dobrý nápad. Ale auto. Co to je? Dvě zprávy. Moredik. Libovka. Tak se profesionálně otvírá auto. Předpokládám, že bylo zamčený. Musíme odsaď drhnout. Tři vězničky, OK, chill. No, teď jo. Hele. Jo, já už jsem chtěl šáhat po svém telefonu, když jsem viděl ty dvě zprávy, jo. Ach jo. Jasně. Co? Dík, spamy. Jo, to byl Peky, OK. Hele, co děláš? Upsi. No, jasně. Jo, aha, já jsem na ní zapomněl, co? Dobrý nápad, to bylo fakt super. Nevadí, on se na nás nebude zlobit určitě moc. Snad. Vy nás neuviděj. Tak jo, uviděj. Nevadí, pojedeme po schodech. Vážně? Jo, pojedeme po schodech. Jo. Teď se vejdem. To se vejdem, to říkám. Ale k čemu nám to bude? Jeď. Dělej. To prorveš. No, si říkám. Ty myslím. Tak, dělej. No asi, nemusíš to tak protáčet, víš co.
Bacha, bacha. Ale mohli bychom už jako utéct, jako. Au, tohle dělá, já dělám. Oho. Jsem jí trošku vrazil do toho motoru. Man. Na to nejsou úplně v čivu asi, co? To už čouří nějak, ale proč? No, teď jo. 4 hvězdičky už. Kamo, to jsem nechtěl. Hele, hot dogy, chci hot dogy. On tam má plynou bombu, ne? On tam jen, že jo. Do tý bych nerad narazil. Hele, už nemám moc přijdu to auto, víš co, takže... Jako trošku bacha. Bacha na mě dávejte. Hele, play and spray, že bychom sem zajeli. A... Proč? Tady bude zábrana, co? No, tak ne. To je zadní policejní stanice vlastně. Jasně, tady je to úplně libový místo, protože tady se teda úplně rozjet, úplně libově, ale pak si člověk musí dávat bacha na tohle místo. Auce, tohle tady, skoro. Není tam nahoře helikoptéra? Asi ne, co? Že bych jim ulítnul. Už nemůžou na mě nějak, co? Ne, ne. To byl super nápad, to byl super nápad. Sorry, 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 mě je to fakt líto, víc, co? Ale nedá se nic dělat, prostě si nestává cestě. Na. Vy se do toho vrazíte? No ještě, že jste do toho nevrazil. Pozor! Libovka. Trošku jim to zkomplikovalo asi situaci. Libovka. O, další otevřený auto. Tak, teď se odsaď dostat. To už je nějak žádný dlouhý ten díl, kámo. Musím nějak si to líp rozvrhnout. Já fakt chci dělat 35 minutový díl a už po několikátý jsem udělal díl, který je dlouhý takovej skoro, no to bude mít tak 50 minut, jak to znám. Že bych jim ujel metrem. No jestli tady ujím někdy zastávku, tak bych jim tím metrem ujet mohl. Ou! Kámo! Možná to uděláme tak, že to dodělám v příštím díle. Oh. Ne, to je debil, tyhle. Já jsem smačkal Gčko, víš co. Super, super, super. Úžasný. Ne, ne, bulkár, no ne. Uf, ještě že tak, jo. Pryč, pryč, pryč. Přeles a makej. Do parku. V parku se schováme. A jdeme na luxusní místo, kde se dobře schovává, jestli je to tenhle park teda. Co děláš, kámo? Já myslím, že to je ten park. Jo, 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 to je ten park. Tady najdeme luxusní místo totiž. Hele, hot dog, hot dog. Dáš mi? Jo, daj mi. Dělej. Musíme odsaď, dělej. Ohoho, tak to byl luxus. Jsme si dobře doplnili životy. A tady se schováme. Kamo. No, teď jo. Ale co je tady? Nůž jo, další. Co tady? Pojďte si pro mě. No, dělejte. A už jdou. Vypadá to, že už jdou. Tady jsem. Jste snad úplně blbý, nebo co? Jo, už jdou, už jdou. Tak schválně, jestli si pro mě sem přijdou. Si schválně, jestli sem, schválně. Schválně. Jestli pro mě přijdou. Nenápadný hlavně. Hlavně nenápadně. Nikdo tady není. Myslím, že jsem to fakt úplně blbý. Kámo, jsem tady. Hej, já jsem tady! A neumějí ani slyšet ty výstřely. Kamo, kašlu na vás, vy mě tady asi nenajdete, no. Tak nic, tak nic. Tak já se jmu odsaď. I has... Yo man, to bude lepší. Brokárna. Hoši. Tady jsem já, víš co. Oh, oh. Oh, tak to je libovka, já jsem nějakou brokárnu nepoužíval. A to je libovka totiž. To je fakt luxus. A trošku díl nabíjí.
Ale je to stejně luxus. Stejně to úplně fakt luxus. Proč don't move? Proč? Kámo, co dělá? Ale já bych měl sejmout tu helikoptéru. Sejmem helikoptéru. Oh, teď jo. Ale otoč se ke mně, přesně tím řidiči. Yes, hlava. Hlava man, yes. Brokárnou chci. Jo, ty na mě taky brokárnou, jo. Jak ty na mě, tak já na tebe. Kámo, ty se nemůžeš trefit, kde jsi? Já tě teda ani nevidím, abych pravdu řekl. Jo, tady nahoře, jo. Kámo, to jsem trošku přetáh. Pokud chcete vidět, jak to dopadne, tak to uvidíte v příštím díle. Umlouvám se, že tenhle díl je zase trochu delší, já to musím fakt nějak vychytat. Ale prostě se mi to nějak nedaří, teď končas čas, no. Dobře, ale já se s váma už opravdu loučím a pokud chcete vidět, jak tahle honička s Poldama dopadne, tak se podívejte na příští díl. OK, takže já se s váma už opravdu loučím a čau a nezapomeňte dát like na video, pokud se vám tohle video líbilo a odběr, pokud chcete být informovaný o dalších dílech a o dalších videích a taky můžete psát komenty, co se vám líbilo, nelíbilo a tak dále. OK, takže se s váma už opravdu loučím a čau.